U nás v Čičenicích se svátek matek slaví kočárkovo-koloběžkovou rally. Tuto akci pro nás připravil Čičenický klub občanské sdružení ve spolupráci s obcí Čičenice s podporou elektrárny Temelín v rámci projektu Oranžový rok 2013. Dříve jsme svátek matek oslavovali procházkou z Čičenic přes Strpí a Újezdec a zpět do Čičenic s našimi ratolesmi v kočárcích. Ale protože už nám většina miminek odrostla, rozhodl se Čičenický klub uspořádat druhý ročník kočárkovo-koloběžkové rally na návsi pro maminky i s odrostlejšími dětmi. Pro děti, které přijedou na kolech, koloběžkách či s kočárkem, bude připravena například dráha z kuželů, skákací panák, přejíždění dřevěné lávky a děti si vyzkouší, jak poskytnout první pomoc na andule a panenkách. Pro všechny přítomné členky klubu připravili občerstvení a děti si na závěr odnesou malou drobnost a maminky květinu. Jsem vychovatelka, takže jsem s dětma dělala vždycky. Tak potom, že tady bylo teda spousta dětí, tak jsem přemýšlela, co by se tady dalo dělat. Prostě jsem se snažila nějaký ty ženy stáhnout, aby prostě jsme tady něco vytvořili. No tak jsme tady založili ten klub, jako Čičenický. No a začali jsme dělat všechny možné akce, už hlavně to, co jsem dělávala třeba s dětma při výchově na škole a to, takže jsem to přenášela sem na tu vesnici. Dříve se to teda jmenovalo kočárková rally, protože tady bylo hodně matek, bylo tady hodně malých dětí, a takže jsme prostě tohleto založili a docela se to ujalo a byla vždycky velikánská účast, takže myslím loni, že se přidaly ty koloběžky. Je to pro ty malé děti, no a tak snad to bude pokračovat dál. Jezdil jsem na koloběžce slalom a přes lávku a skop se dolů. Líbilo se mi, jak jsem skákala panáka a jak jsem jezdila na kole kolem těch kuželek. Děkujeme mockrát jaderné elektrárně, která nám už dobře čtvrtým rokem dává prostředky, abychom mohli pořádat pro děti akce, jako je tato kočárková rally, která už se opakuje čtvrtým rokem. Ale to stůj!